Já to aj kameruju, takže... Děkuju. Asi novým nemůžeš.
Hore Bogu, Ojíček, Ojeludej, Hoďák, Kady ludej, Hoďák, Sábre, pana primátora, to tady máme dál. Pán místostarosta Hodek. Tak. Pán Vencu. Tady jde, zdravím vás, tady jde. Čau, no, ahoj. Bude se uštovat. Malostranské vinohraní a první muzikant z Kampy, pan Borislav. Všichni vás vítám, jako každý čtvrtek se tady scházíme někde. A kde to je, pane Vencel? Řekoli, nazvěte nás podle zvuku. Například? Například na náplavce, v různých hospodách a teďka možná i domečky. Nemožná. Určitě prej, tady říká paní Kopecka. V plinárenském domečku, který už nebude plinárenský, a budeme mu říkat domeček. Takže a co nám tam hraje, pane Vencel? Všechno možný, jo. Plus, country, jazz, všechno možný. Podle toho, kdo přijde. Takže to jsou muzikanti z Kampy a pan Vencel, paní Kopecka. Ta komunitice je od Kampa. Dobrý den. No. Znalo jsem centrum Kampa. Prostě dneska jsme měli velký den. Tak se vzali úplně pana starosty a budeme taky působit celé terénně. Ale tento objekt bude patřit všem spolkům, organizacím, lidem dobré vůle, kteří se tady vyskytují. Takže se tam můžeme scházet a podnikat pokud do učení. Na tom hodně chceme taky městí časy právě na panu starostovi. Prostě tento objekt nevím, že je komerčním účelům, ale vlastně pro nás je občany. No, máme hezký počasí, je právě co to tentokrát jako zima. 6 let zařízně počasí, pětkrát bylo krásně, konečno dneska se to trošku nevyšlo, tak to odpustíme. Pan Kučera. Já tady jsem za několik těch spolků, který tady pobíhají leta po Kampě a okolí, takže se také těšíme, že si občas urveme spolků v domečku, budeme tady mít zkuze učené touky a tak dále, jak se rozvídáte v malostranských staroměstských novinách, vždycky na straně 8, tak na to nezapomeňte, že se běhá všude, chodí, aby Praha jedna byla ještě krásnější. Co dáme? Pan starosta. Já jsem tady dneska po šestý, je to první ročník, kdy prší. Jenom tak připomínám, prostě je to tak. To vlastně, takže to je první ročník, to bych, jak se vyjádřil, velkou nespokojenost organizátorů, že tohle někdo zapomněl zařídit, ale já si myslím, že nikdo z nás by se
nechtěl vrátit do těch dob, kdy jsme říkali, že tomu větru a dešti poručíme, tak já bych byl za to, aby jsme tomu větru a dešti poručit neuměli, aby jsme uměli lépe poručit sami sobě. Děkuji za pozornost. Tak, matka z Kampy jménem Sobaková. Tak, matka z Kampy vám přeje, ať se to tady užijete, a pokud jste tu s dětmi, tak máme tamhle balónky halogenový, takže si tam můžete zajít pro balónek a snad nám prostě přestane pršet a těším se na vás v Salaténě. A předám vám mikrofon zpět. Pan Kotas. Jeden z pozornatelů. Vítám a děkuji, že jste přišli, nebo děkujeme, že jste přišli v tomhle počasí. My tady léta pištěvně jsme využili vinařská oblast, takže tamhle už tomu pištěvně léta dní a právě budete svědky zvězdě. Já bych hlavně chtěl poděkovat všem rodákům, kteří vážili šílenou dlouhou cestu tam i zpátky, tak si nevěří, že nám zároveň, že můžete poslouchat. Tak, pan Horňák, děkuji vám za váš dopis, přijímám záštitu akce 6. malostranské vinobraní. A přeji vám, aby se vaše úsilí, které do přípravy vinobraní vkládáte, vrátilo v podobě pozitivní odezvy všech zúčastnění a bylo povzbuzení ve vaší další práci. S pozdravem, pan hejtman Jihomoravského kraje. Takže děkujeme. Pan Hašek. Na bohu panu Haškovi. A pane primátore, je to váš kolega ve funkci a ten výloženě píše, že vás máme zapřáhnout do práce. Takže proneste úvodní zdravici a jdeme do vinohradu. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych chtěl moc poděkovat zejména našim přátelům, kteří opravdu z Horňácka vážili dlouhou cestu a moc si toho vážíme. Chtěl bych poděkovat organizátorům této akce, že se jim už po mnohokrát povedlo tuto akci zorganizovat a nás ta trocha nepohodlí v počasí rozhodně nerozhodí a také bych chtěl už teď ho nemít pracovat. Tak, pane primátore, tady jsou skudečky, jak se v Praze říká, růže, klaste skudeček, růde pan růdeček, a jde pracovat, přátelé. Já vás všechny poprosím, abyste se zúčastnili práce, protože i v Praze se může v sobotu odpoledne pracovat. U nás na Oravě nastává čas klizně. Orava, tak já poprosím Pražáky, aby si vyhrnuli rukávy. Pan starosta, je. Pan starosta, no tak na vás čekáme. Pardon. Místní občané, pan Kučera, pan Vencu, místní občané, my nebudeme pracovat za vás. Paní Šabacho Kopecka, šup a makat. A přátelé, 3, 2, 1, teď. Tím to považují malostranské vinobraní za zahájené, slavnostní okamžik, v Praze se pracuje. A sklízíme, přátelé. Vy ostatní nenechte je zahálet, pomožte jim trošku. Pojďte si také utrhnout, prosím, jsou to hrozně sladké. A někteří z nás se těší, protože umíme udělat televizní trik. A brakata. Já už jsem plnej. Máme. A my máme hotové víno. Přátelé, pozvedneme své sklenice, připijeme na zdraví malostranského vinobraní a vítajte! Malostranské vinobraní je zahájeno. Děkujeme. Tak, milé děti, nestýďte se, pojďte blíž. Pan primátor, paní Kopecká, paní Šabaková, pan starosta i pan kavárník Kotas natrhali nám povědět. A pojďte si vzít, oni to asi jít nebudou, když to nemá volno. Rodiče, hlídáme si své děti. Děti, nebereme si hrozinky od cizích strejdů. Jenom pán s košíčkem, který vypadá jako otec od tří dětí, je slušně vychovaný. Červený, tak to je červený. Já poprosím muzikanty. Já tam poprosím pána. Pane starosto, to vypadá tak na Austráliu tady toto. Pana starostu s panem primátorem, aby provedli onen zázračný trik. Hrozný ve víno hned teď. Abrakadabra. Toto jsou jinší hrozný, je? Promiň. Máme co pít, pánové?
Muzikanti, hrajte, pánové, zpívejte. Samo to nejde bez ladičky. Ano. Nejenom ve velké, ale jsme i tady. Jo, Krištofe, ahoj, vítaj. Máš plné ruky, var. Majster prej tu není, ne? Není, je hrubé vrbce, hrubé vrbce. Svatý Jan, svatý Jan. Bože nám, Kristus Pán, Kristus Pán. Oh,
Spasma!